My sme mali štedrovečerný večeri, samozrejme so stromečkem a všetko, co patrí k Vánocu. Predstavte si, štedrý deň nebyla vystrelená ani raketa. Nepad výstrel, klid, úplný klid. Najednou o půlnoci, Nemci byli tak asi 800 metrov od nás, to nebylo tak daleko, a najednou o půlnoci vyšla skupina Nemců a zpívali německý koledy. No a naši kluci hned, ty byli hned pohotoví na všechno, ty taky přišli do té první linie a zpívali české koledy. A Němci zpívali německý a naši zpívali český. Říkám vám, nepadl jeden výstřel. Nádherně. Nádherně, klid. Vypadalo mi to, že to není fronta. A druhý den Němci stříleli jak blázni.